Ahoj přátelé Zeleného údolí a Hvězdného bazaru. Tak takhle nějak probíhá proces přípravy a odjezdu na externí akce, který se účastníme všude možně. No a protože akcí a našich produktů přibývá víc a víc a my bychom vám je všechny chtěli nabídnout, už nám osobák fakt nestačí. Proto s váma sdílíme naše velké přání, a to pořízení většího auta, do kterého by se nám všechno vešlo, třeba i invalidní vozík. Budeme rádi za jakýkoliv příspěvek, který nám pomůže k vysněnému autu. Děkujeme a těšíme se, až se někde potkáme. Váš Hvězdný bazar.